upravené a vyčištěné okolí řeky Prušánky, rekonstrukce chodníků v obci, zbudování 3 zbrusu nových přechodů pro chodce a zhotovení komunikace v podnikatelské zóně Záhumenice. Takové jsou aktuální investice obce Dolní Bojanovice. S některými z nich jsme vás seznámili v předchozí reportáži a nyní se můžete podívat, jak pokročili. Zřejmě nejrozsáhlejší změnou, na které se momentálně v Dolních Bojanovicích pracuje, je rekonstrukce okolí toku Prušánka. Firma Ekostavby Brno upravuje nejen přilehlé břehy, ale také samotné dno řeky. Podrobnosti nám přiblížil Jiří Pavlíček. Stavba byla zahájena v loňském roce v listopadu. Bude dokončena v říjnu letošního roku, má délku 1,3 km. Začínalo se kácením a odtěžním sedimentu, nyní probíhají kamenické práce. Kineta dna je provedena z dlažby zlomového kamene do betonu. Jeden břeh je opevněn rovnaninou zlomového kamene a na druhém břehu bude vytvořena pojezdová berma v šíři 3,5 metru. Na závěr budou provedeny výsadby. Stavbu realizuje společnost Ekostavby Brno AS pro významného investora, s kterým máme bohaté zkušenosti a realizujeme pro něho spoustu projektů, je to Povodí Moravy. Rozpočtové náklady jsou 14 881 000 korun bez DPH. Paní starostko, proč tady k této rekonstrukci došlo? Tak obec Dolní Bojanovice už několik let usiloval o to, aby došlo k vyčištění tady tohoto potoku Prušánka, protože to vlastně byla taková občas zapáchající stoka. Takže jsme velice rádi, že Povodí Moravy se podařilo získat dotaci a firma Ekostavby, která to tady realizuje, tak z toho vznikne vlastně úplně jiné dílo. Těsně před realizací tak to bylo hodně už zanesené, ten potok, ale v minulosti jsme měli problém, ještě než jsme měli postavený nově most ulici Dlouhá, i právě při nějakých povodňových situacích. V rámci realizací při tady této stavě bychom chtěli zrušit tady tu betonovou lávku. Vy tady možná vidíte tam vzadu. Ono je ve špatném technickém stavu a nahradili lávku, která je právě za náma, tady ta kovová železná, takže ještě tady k tomuto v rámci této stavby dojde. A jsem ráda, že se podařilo vlastně provést i vyčištění zastropení potoka, které je, myslím, že v délce více jak 80 metrů. Takže toto bylo rovněž v rámci stavby provedeno. Špatný stav chodníků přiměl vedení obce k jejich opravě. Celkový rozpočet revitalizace byl zhruba 1 milion korun včetně DPH. Momentálně jsme v ulici Příčná, je to u základní školy a rekonstruujeme tady chodník. Ta rekonstrukce se netýká jenom tady této uličky, ale je to ještě i ulička Sadová, ulička Úřbitova. Ten chodník už byl ve špatném technickém stavu, takže jsme se takto rozhodli. V jaké fázi jsou momentálně práce? Tak některé části chodníků už jsou hotové. A to potom když tak uvidíme a víceméně konec stavby by měl být do konce tohoto týdne. Realizuje nám to firma Inženýrské stavby Hodonín. Na tady tuto stavbu vlastně by měly potom navazovat budování zvýšených křižovatek právě u vchodu do základní školy směrem od tělocvičny a potom vlastně dole u hasičárny. Obec se může pochlubit 3 zbrusu novými přechody pro chodce, jejíž rozpočet činil 750 tisíc korun. Podařilo se nám letos z jara konečně zbudovat 3 přechody pro chodce. Jeden na ulici Hlavní a 2 na ulici Josefovská. Proč jste se tady k tomu kroku rozhodli? Tak hlavním důvodem bylo zajištění větší bezpečnosti dětí, kteří tudy mato chodí do základní školy. Hodně dlouho trvalo teda vyřizování, takže to bylo, myslím, že už od roku 2015 byla první myšlenka a teprve se nám to podařilo. Dalším z ukončených projektů obce je zhotovení komunikace a veřejného osvětlení v podnikatelské zóně Záhumenice. Ta je tedy kompletně připravená pro firmy. A jak dlouho realizace trvala, jak jste byli spokojeni? Realizace začala na podzim roku 2017 a realizoval to firma Světelský. S nima spolupracujeme rádi a spolupráce proběhla v pořádku. Tam pouze z důvodu počasí jsme vlastně odložili ten termín dokončení. A jaký byl rozpočet? Rozpočet byl 4,5 milionu korun na tu komunikaci. Ještě vlastně rok předtím, roku 2016, tady proběhlo zasíťování, kanalizace a vodovod.